strach z matematiky a fyziky je samozřejmě všudy přítomný, bych řekla. Já myslím, že je hrozně důležité, aby měli děti dobré učitele, kteří by jim dokázali tu matematiku a tu fyziku nějak neznechutit. Protože většinou tak v té první, druhé třídě ještě ty děti matematiku třeba ještě mají docela rády a pak teda časem už jako k ní pojmou jakýsi odpor. Narodila jsem se v Brně, kde jsem bydlela, ale s rodiči pouze krátkou dobu, pak jsme se přestěhovali do Olomouce, kde jsem prožila v dětství až do 13 let a pak jsme se přestěhovali ještě do Ostravy. Dětství bylo takové rozporuplné, protože ve škole jsem slyšela něco jiného než doma. To bylo v 50. letech a můj otec, který byl právník, vystudovaný ještě za první republiky, tak toho v rámci akce 70 tisíc do výroby poslali do výroby a ten dělal v železárnách Petra Bezruče ve slévárně a dělal tam vlastně noční směny a pracoval tam opravdu manuálně a musím říct, že celou tu dobu byl hodně naštvaný. Jak byl tak frustrovaný tím, jak nemohl dělat to, co by ho bavilo, tak on se mě hodně věnoval a hodně mi jako vyprávil. On byl taky takový renesanční člověk, on uměl 6 jazyků, že byl sice právník, ale uměl si udělat rádio, jo, dělal barevné fotografie a když se o něčem dozvěděl, tak vždycky hned běžel do vědecké knihovny, šel si půjčit knihy. Dalo by se to tak říct, že můj otec byl můj nejlepší učitel a že mě vlastně ponoukl k tomu, že člověk by měl se zajímat o spoustu věcí. Třikrát týdně jsem chodila do knihovny a půjčovala jsem si po každý maximum knih, což bylo 6 knih a těch 18 knih jsem za ten týden přečetla. Takže maminka měla strach o mé duševní zdraví v té době. No, nechodila jsem moc ven, protože jsem pořád četla, ale potom jsem začala chodit na hvězdárnu, ta tehdy byla ve středu města. Začala jsem jezdit na takzvané meteorické expedice, ty tehdy organizovali astronomové z Ondřejova, mezi nimi například Jiří Grigar, kterého znám už od té doby. A oni mě teda přivedli k tomu, že říkali, no astronomie to je jako fajn, to je zajímavý, ale to musíš taky jako umět dobře fyziku, matematiku a to bys měla jít teda na matematicko-fyzikální fakultu. Moje maminka ta vždycky říkala, že se přeceňuji. Já myslím, že je trošku lepší se přeceňovat, než se podceňovat. Mně ta matematika šla na té základní škole jakoby nejhůř, protože to byly nejhorší známky, jsem dostávala z matematiky, což byly ovšem dvojky. To bylo proto, že mě nebavilo teda tak jako počítat a cvičit a vždycky jsem tam udělala nějakou chybičku a tak. Já si myslím, že jinou fakultu, jinou školu bych vystudovala mnohem snáz. Takže to, že jsem šla na matematicko-fyzikální fakultu, byla tak taková ta výzva, kde se teda určitě ukázalo jako pozitivum, že jsem se přeceňovala. To jsou ty výzvy, jo? Že kolikrát to vypadalo, že to nemůže dobře dopadnout a ono to pak dopadlo dobře. S českou vědou a výzkumem je to hodně lepší, než to bylo řekněme před těmi 20 lety. Tam určitě velkou překážkou byla ta naše uzavřenost vůči vnějšímu světu. A to se samozřejmě změnilo a také lidé měli jakési, hlavně ti mladí, měli jakési limity v myšlení. Tehdy, jako když někdo, o kom si třeba student myslel, že má patent na rozum, že je starší než on, takže se neodvážil prostě vyslovit svůj názor, který byl opačný než ten názor toho jeho mentora. A to bych řekla, že se jako hodně změnilo a to určitě je velký plus. A řekla bych, že obrovská změna je ta, že se Česká republika otevřela světu a že se teď už jako považuje za normální a dokonce se to vyžaduje, aby ti mladí lidé jezdili sbírat zkušenosti do zahraničí, ale zase naopak, že jsme jako schopni přijímat i lidi ze zahraničí, aby pracovali u nás. Je třeba, abychom uměli lépe jazyky. Výuka jazyků byla hrozně omezená.
lidé neuměli anglicky, že, což je dnes nejdůležitější komunikační prostředek. A pokud člověk nezná ten jazyk, tak vůbec nedokáže posoudit tam ten život. A komunikace s těmi lidmi z toho zahraničí je velmi obtížná. A odtud je jenom krok k tomu, že si někteří myslí, že jsme ten pupek světa a ten ostatní svět je v podstatě nezajímavý. Vlastnosti, které by měl mít dobrý vědec, tak já bych řekla, že základní vlastnosti, aby vůbec mohl být vědec, je zvědavost. Aby člověka zajímalo, jak ten svět vlastně kolem něho funguje. Kterou by si měl zachovat teda z toho dětství, protože děti jsou přirozeně zvědavé, potom to někde ta zvědavost se u některých vytrácí, u některých přetrvává. A kromě toho teda asi nějaká pokora, aby teda ten vědec chápal, že teda ne všecko víme a on už vůbec neví všecko, zdaleka ne. A potom taková asi vytrvalost a tah na branku, bych řekla. Jak hodnotit vědu, jo, to je obrovský problém. Někdy některé věci se teprve zjistí po mnoha letech, že byly jako velmi zajímavé a byly přehlédnuty. A jiné zase věci vypadají, že jsou trendy, ale pak se ukáže, že to je třeba slepá ulička. Třeba i Einstein, ten by asi s tou teorií relativity taky asi nedostal žádný projekt. A teprve teď vlastně se používá teorie relativity k tomu, aby se upřesnilo předpovídání polohy třeba auta, když jedete s GPS-kou. A to teda nemohla Einstein ani tušit samozřejmě. Bez té kreativity to by byly jenom takový dělníci vědy. Člověk asi musí mít nějaké nápady, aby v té vědě se nějak uplatnil. Ale samozřejmě nejenom. Ono to chce jako ještě, aby zvládl dokonale ten aparát, jo, taky. Takže nejenom teda kreativita, ale i taková ta mravenčí práce.